Dobrý den, jmenuji se Jan Tichý a já bych vás chtěl přivítat u své prezentace k předmětu BMGA. Jako historický artefakt jsem si vybral PlayStation Portable. Na první bitmapě vidíme mě, jak hraje na PSP. K PSP je připojená externí kamera, která byla schopná rozeznávat AR markery, to znamená, že jste mohli hrát hry z rozšířené reality. Já tu například hraju hru Invisimals. Na další fotografii, na další bitmapě, hraju hru God of War Ghost of Sparta, zatímco čekám na tramvaj. Příjemné zpříjemnění. Na další fotografii, tedy na první vektorizaci, vidíme blueprint celého PSP. Tento blueprint byl dělán pouze výběrem a byla to podle mě nejzajímavější část celé semestrální práce. Na další Vektorovém zpracování vidíme PSP, které je děláno skládáním objektů a bullinovskými operacemi. Myslím si, že výsledek se mi je docela povedl. Na další fotografii vidíme můj 3D render PSP. Tento render pro mě byl velice náročný a byla to pro mě první zkušenost s celým 3D modelováním. Musím říct, že Blender je velmi zabugovaný nástroj, který velmi často padá, je velmi pomalý a má hodně problémů. Ale stejně se mi tato disciplína docela zalíbila a doufám, že se vyzkouším nějaké další. To je bylo všechno a já vám děkuji za vaši pozornost.